listu. Jedná, trošku si nezaspomínám. Jsou léta, které jsou dobrý, pak jsou léta, které jsou špatný a se tak různě střídají. Já když na to dneska vzpomenu, jako by to bylo vše. Jezdili jsme s kamarády, vlakem a čumry do přírody, nebo i takem do jiných měst, které jsme do té doby neznali. Cestou ve vlaku, do takového jemného kolíbání. Provozovali rozhovory o různých věcech. Karlík se jmenoval, Karlík malý. Měli jsme se na něj do řízky, který on připravila máma, my jsme si z něho vždycky dělali sem, takzvaně jsme si utahovali. Ale když jsme na něj, ta strouhonka jakhle padá, když si na to dneska vzpomenu, úplně mám musí kůži. To se nedá přenést, to jsou věci mezi nebem, ničím mezi tím. Zemí. No a teď jdete tím vlakem a pozorujete tu přírodu, tak se vám mívá za okny a najednou vám to asociuje ten vlastní život, ten vlak. Vidíte řeky, vidíte lesy, vidíte stavení nějakých lidí, kteří třeba dřív byli chudí, pak najednou jsou zase bohatí. A dívají se z těch oken a úplně netušej, že parta kamarádů vyjíždí někam na čukr hledat nějaký nový zítřky. Vlázete na nádraží v tomhle známém městě a seberete ze země oblázek. Podíváte se na ně a řekněte si, kde jsi byl celou tu dobu. Ale oblázek vám neodpoví, protože ani jde zpátky a teď Karlík přiběh a řekl, proč jsi hodil ten kámen? Já byl neskušený, já v tom partičce do chvíli, takže jsem přesně nevěděl, co se s oblázky dělá. A Karlík rychle těma svýma krátkýma nohama doběh ten oblázek ještě v letu. Trošku vyskočil, protože já když hodím, tak házím hrozně vysoko. A jeho chvíta řekl oblázku, nezlob se na ně, on teprve s čundrán svým začíná. Na ten oblázek takhle si dostačilo pod prsenky a říkám, přemýšlím, třeba ti tím příroda chce něco říct. Já jsem mu zadíval do těch jeho žlutých očí a říkám, máš tady z toho hodinu. On říká, no to přece nesejde, co má člověk na sobě, ale co má sobě. Já pomyslel na ten řízek a říkám si, třeba to všechno má nějaký hlubší význam. Karel vytáhl ze svého batíšku takový ten hliníkový, takovou tu hliníkovou krabičku. Říkal, kýj červené uško. Otevřel to já v jejich vnitřnostech spatřil ještě poslední dva řízky. A Karel řekl, ne, vem si, čudlo. Tak se mě říkal. A on řekl, děkuji. Ani nevíš, co to pro mě znamená, Karel. Ty ani nevíš, co to pro mě